V dnešním videu si zahráme jednu z nejstrašidelnějších hororovek v Robloxu. Takže pokud vás zajímá, jak strašidelná tahle hra je, tak se dodívejte až do konce. Takže čau lidi, já jsem Ondis a vítám vás u toho videa, no a dneska si zahrajeme tuhle horovku, která se jmenuje Doors. Hra je to prý teďka hodně lidí a je to prý dost strašidelné, takže jsem se rozhodl tohle natočit, no a uvidíme, jak strašidelné to vůbec bude. Ještě předtím, než začneme, tak se vrátíme do Pet Simulatoru, protože jsem si právě otevřel svůj vlastní obchod na Huge Pet Agami. Můžete ho najít na mém Discordu, odkaz na můj Discord budete mít v popisku videa, no a můžete se vám připojit a kouknout se, jestli se vám nějaký Huge Pet nebo nějaké gemy nebudou zrovna hodit. No ale jdeme teda se kouknout už na tu hororovku, tady máme asi nějaké lobíčka, no a myslím si, že my půjdeme asi tady pro jednoho, protože toho nechci tam být asi ve více lidech, takže jdeme tady pro jednoho, no a uvidíme. Už se to asi startuje, OK, OK. Tak a už se načítáme, OK, už se načítáme. Sakra, já tady máme na kontroleru ty ovládání, se musím vypojit kontroler. OK, tak to je v pět lidí, to je v pět lidí, já vůbec nevím ovládání, já vůbec nevím ovládání. OK, C-čkem se kraučuje, E-čkem asi budou interakce a use item, to sakra nevím, jak se dělá. Nevadí, jdeme to prostě risknout a jdeme otevřít ten výtah. OK, jsme tady. OK, jsme asi tady a lidi, řeknu vám, že tahle hra vypadá fakt jako hodně dobře. Vypadá fakt jako hodně dobře. Jdeme to tady kraučnout a tady se asi můžeme schovat, nebo já nevím, sakra. OK, tady máme nějaké věci, nějaké ty skřínky, které. Wow, co to sakra bylo? To byl nějaký pavouk. Sakra, no tak to mi nemůžete dělat. Já jsem se teď fakt jako hodně léku, toho pavouka, sakra. A vypadá to, že tady v těchhle skřínkách můžeme sbírat nějaké penízky. OK, to je podle mě docela důležité. Můžeme tady zvonit na ten zvonek. Já nevím, jestli je to úplně dobrý nápad. Já nevím, jestli je to vůbec dobrý nápad, že tady nic nepřilákáme. Ale každopádně máme tady door 1 a potřebujeme nějaký klíč. A já fakt nevím, kde ten klíč jako dostaneme. Asi tady v těchhle šuplících někde, ale nevím v jakém, tyjo. Aha, já jsem slepěl, to celou dobu bylo tady na téhle tabuli. OK, máme klíč. No a OK, je tu ještě takhle pěkná animace a můžeme asi odemknout ty dveře, yes, paráda. Tak, tady už máme skříně a už na nás podle mě něco může vyletět, takže já upřímně nevím, jestli chci moc mluvit, já bych radši poslouchal, jestli tady na nás něco nevyletí. Tady máme tu skřínku, takže paráda. No a jak se z ní vylízá takhle, OK. Máme odemčené dveře 2, tak to je paráda. No a dveře 3, tyjo, asi máme taky otevřené, OK, super, no tak to je zatím pohoda, tyjo, však co se mi tady může stát, vůbec nic. Máme 55 penízků, no a OK, tady už to podle mě začne být docela těžké, protože tady už je to větší. Tady jsou dveře 5, takže jdeme rychle do nich, ať nás tady něco nevyleká, tak. No a tady je další místnost. OK, máme zapalovač, kterým si asi můžeme svítit, což je paráda. Jdeme se tady kouknout do těchto šuplíků, jestli tu náhodou něco není, se na hlavě nevyskočí a ten hnusný pavouk. Ale lidi, zatím je to jako pohoda, zatím nevím, proč to jako. OK, tak už vím, proč je to strašidelné. Tady se mi to vůbec nelíbí, lidi. Naštěstí máme ten zapalovač, takže si tady můžeme krásně posvítit, ale asi tu nic nebude, myslím. Tady jsou dveře 8, OK, ale nevím, jak je mám odemknout. Lidi, tu něco klepalo a běhalo. To se mi vůbec nelíbí. Tak máme asi otevřené ty dveře. Jdeme si zapnout zapalovač, ať jako tady máme aspoň trochu světla, ale ty zvuky se mi vůbec nelíbily, lidi. Ty zvuky se mi absolutně nelíbily. Tady jsou nějaké zvuky, já se radši schovám. Protože ty zvuky se mi absolutně nelíbily. A už tu něco běží. O ne. Mě prostě něco vyhodilo ze skřínky. Sakra. OK, no tak rychle musím i rychle pryč. No a tak to vůbec. Něco mi brání, abych se schoval, pomoc! Fuhá, no tak to bylo hodně těsné, lidi. Ach jo, co to sakra bylo za monstrum, no tak to se mi vůbec nelíbí, lidi. Máme každopádně 10. dveře, OK, jdeme si tady vzít penízky, rychle to tady vyhutíme. No a něco tu možná zase je. Wow, pavouk, no tak to ne, tyjo, sakra, to je nechutná hra, lidi, co jsem to sakra napo, proč nehraju Pet Simulator, radši, ježišmarja, co to sakra bylo, co se tam, co spadlo. OK, máme tu nějaké další dveře, tady je
piano, asi ne, to není piano, sakra, to je nějaká skříň, tady je psací stroj, no a co tady máme? Zapalovač, OK. Vyhutíme tady tyhle skřínky, prosím, ať to není pavouk, já nemám rád pavouky, prosím, prosím, dobrý, není tady pavouk, co tady v těch dalších skřínkách? OK, penízky, to se nám bude určitě hodit, no ale jak se máme teďka dostat tam? A OK, tady je prostě rozbité okno, takže jdeme dál do 12 dveří. No a nevím, proč to blikají sakra ze světa. OK, jdem se schovat, něco tady běží. Něco tady běží. Co to sakra? OK, tak to je nechutné, to je hnusné. To je hnusné, lidi. Já nevím, co mám sakra dělat, mě to za chvilku z té skřínky vyhodí. Rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč, OK, co to sakra bylo? Co to sakra bylo? You died to who you call ambush. It's a tricky one. OK, takže jsme prý umřeli nějakého ambushe a tady tenhle je prý nějaký zákeřný. No takže fakt nevím, jak proti tomu bojovat, lidi, jako já jsem byl schovaný, on mě i tak prostě vytáhl, nebo já jsem vlastně vylezl, ale nevím, ono by mě to stejně za chvíli vyhodilo. Každopádně máme 18 penízků, přežili jsme 12 dveří a 110 jsme nazbírali, takže máme dohromady 18, OK. Jdeme pryč do lobička, tyjo, protože možná si něco budeme moct koupit a mě zajímá co. Každopádně lidi, tady tahle hororovka se mi absolutně nelíbí, absolutně se mi to nelíbí, je to sakra hnusné, no a jako fakt se nedivím, že je to jedna z nejstrašidelnějších hororovek. Ono tomu ještě vůbec nepomáhá ta pěkná grafika, tyjo, protože to vypadá fakt pěkně ta hra a když nám je rozběhne to monstrum, tak je to fakt nepříjemné. Každopádně víte co, zkusíme teďka lobičko s více lidma, zkusíme jít tady mezi ty tři další lidi, no a uvidíme. Tak začíná nám to za 25 sekund, no a my si tady můžeme koupit, tyjo, co tady můžeme koupit nějaké věci. Každopádně my na nic nemáme, takže to je stejně k ničemu. Tak no a jdeme asi na to lidi, jdeme na to, OK, budeme tady sledovat ty lidi, no a já jsem jako zvědavý, jestli mi pomůžou nebo ne. My tady máme každý vlastní věci, takže to je jedno, jestli vlastně někdo bude mít klíč, já ho musím najít taky. Oni to docela speedrunou, tyjo, oni tady prostě rychle běží, tyjo. A já jako myslím, že tady tahle holka je profík podle mě, takže radši tady budu běhat s ní. Let's go, už máme páté dveře, OK, páté dveře, no a tady už je velká místnost. Tady jsou šesté dveře a je tady nějaký nepříjemný zvuk. Je tady nějaký nepříjemný zvuk a nevím, jestli je to monstrum nebo ne. Každopádně už jsme v osmých dveřích, teďka to jako fakt rychle běháme tady a jsme skoro už tam, kde jsme umřeli minule. Já prostě budu běhat za nima lidi, no a... OK, tady to je 11. místnost a nevím, jak si přes to dostat. OK, máme tady dát asi ty obrazy nějak, takže dáme tady ten obraz tak a co se bude dít? Aha, máme tady další dveře, OK, z toho krbu se staly dveře, paráda. A OK, oni se schovávají, takže oni už to asi znají tu hru a máme tady monstrum. A OK, máme asi po monstru, takže jsme to přežili. A přijde mi, že tady ty dveře jsou po každé jinak, takže to není to stejné, což je jako hodně kruté. A už máme 15. dveře, tady to fakt vypadá, že to jsou profíci a ví, co dělají lidi. 18. dveře, OK, tady máme nějaké schody. No a je tu nějaká místnost, 19. dveře. No a je to v pytli lidi, já nevím, co mám dělat. Já absolutně nevím, co mám dělat. OK, 20 dveře. Rychle do skříně, monstrum. OK, stihli jsme to, super, paráda. Máme to hotové. No a to si děláte srandu, že z dvou, teda ze čtyř lidí už jsme jenom dva, tyjo. Každopádně máme 21. dveře, no a tady je zase tma jak v pytli. Já nevím, co mám dělat. A on si zabral skřínku a já tady žádnou nemám. Tady je tma jak v pytli, no a je tady basement, normálně podzemí. Já jsem tam něco slyšel, lidi. Já jsem tam slyšel nějaké kroky teďka a fakt se bojím. Tak OK, něco jsem zapl. Absolutně netuším, kde mám jít. Ajajajajajajajaj, co to sakra bylo? Na mě něco písklo a normálně mi to vylekalo, co to sakra je? Rychle, musím se odsud dostat. Tak to je v pytli, lidi, já vůbec nic nevidím. Já vůbec nevím, kam mám jít, já jsem úplně mrtvý. Já jsem tak mrtvý, že to je až špatné. Tady je ten vypínač, a já nevím, kam mám sakra jít. Já to furt boudím dokola, ale tady prostě nevím, kam mám jít. A zase.
Ježišmaria, no tak ešte jednou mi to vyleká a som mŕtvy lidi, a som mŕtvy. No a som mŕtvy, a som mŕtvy lidi, a som mŕtvy. No jasne, no, zase mi to vylekalo, ach jo, no GG. Co to sakra bolo, proč tam byla taková tma a umřeli sme na nejakého skriče, tyjo, ani neviem co to znamená, asi že vždycky udělá ks. No jasne, prý to rádo zůstává nebo vylekává nás to v tmavých místnostech. Aha, tak my sa na to prý máme koukat, no na to monstrum, když nás to jako, když nás to přepadne, a já se za to nedíval, asi nebo já nevím, ale každopádně máme 21. místnost a ještě k tomu se nás bude 20 goldíků, takže máme 22 mincí. Každopádně já si myslím, že dneska už by to stačilo, protože já už se jako fakt bojím a další hru se mi nechce zapínat. Takže pokud byste chtěli další díly z tady téhle hry a vidět mě, jak se sakra bojím, tak můžete dát like, odběr a napsat do komentářů. No a já se sama rozloučím, mějte se krásně, užijte zbytek dne a čau.